Roušci, přišel jsem udělat prohlášení. Byl jsem osočen, že můj talk show, neboť toto je talk show Jana Soutka, je příliš měkký, příliš schovývavý, příliš laskavý. Nejdu pod kůži, nejsem surovec, netrápím lidi, neponižuju je, nedělám si z nich hrubou švandu. A já jsem řekl, že tedy půjdu domů. Že to dělat nemusím, mám jiné věci na práci, že jsou zde dívky, vlast a chlast. A nevím, jak na to bude vedení reagovat, ale v každém případě slibuju, neboť si sem zvu lidi, které mám rád a kterých si vážím, že jim nepůjdu pod kůži, nebudu si jim hrabat v soukromí, což není moje věc, jejich soukromí, a budu se k ním chovat uctivě, láskyplně, a důstojně, protože od nich a i od ostatních očekávám to též. Ale nač zdlouhavě žvastat, dneska tady budeme mít velice zvláštní, ne zvláštní hosty, ale pozoruhodné hosty, a je to zcela podle mého gusty, pač můj otec se jmenoval Gustav, ale ne Gustav, abyste nemysleli, že já jsem sice starý houser, ale s husákem nemám nic společného. Akorát, že jsem ho volil a že jsem udával na lidi vždycky a byl jsem zaníceným bolševikem už od roku 21, kdy ještě tatínek se mnou močil později. Jo. A jako první uvedu dámu na nejvýš úctyhodnou, která má veškerou mou úctu a která dneska není zrovna ve formě, ale naštěstí to na ní není vidět. Je trochu nachlazená a je to krásná Olga Dáma Sommerová. Hačí a... To je jako vás v ateliéru tady, co? Jako děkuji vám, děkuji. Ano, ano, ne, tak především tak, jako tygři, v mém ateliéru není tak čisto a nebývají tam tak krásné dámy, ale jako jste bývají, vy. Určitě, no, bývají tam, ale no. Z počestných důvodů. A řekněte mi, vy jste, je možno vás označit jako feministku, nebo je to sprosté? Prosím, sprostý. To bývávalo sprostý slovo. No tak teďka nejste sufražetka. Ne. Neplejte si to, jo, jako sufražetky, kdyby nebylo sufražetek, tak nemáme volební právo, jo. Teda vy jo, ale my ne. Ale já jsem feministka, jsem na to hrdá. A to proto, že bojuju za lidská práva žen, protože ženská práva jsou lidská práva. Takže tady musím někdo dát za sebe ten... To je strašný sedět s takým sofa, jako. Ano, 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 ano. To by člověk tady měl mít nějaký pití a tak se jako rozložit. Když tak objednáme, já jsem tady o tom mluvil. Ne? Ale my jsme dneska s panem Soutkem oba dva nemocný, jsme si to řekli před
chvílí a já jsem mu dala dokonce... Dostal jsem, ano. Dostal takovou lentilku, i Balgin se to jmenuje, ano. Ten prášek. Já nevím, jestli kamera by to viděla, ale jazyk mám ještě červený. A kromě toho jsem slepej. Já kdybych měla s váma dneska rande někde pod hodinama, tak tam nepřijdu, tak vám zavolám, že nejdu, ale jsem se musela přijít. Zbyla by mi samoha, na to taky není nejhorší, ale... Olinko, před časem jsem byl v Británii, měl jsem tam výstavu a ta se setkala s velkým protestem Women Lib, jak je to, feministek, britských feministek. Já jsem je plameně, mojí lámanou angličtinou, přesvědčoval o tom, že naopak mám velký obdiv k ženskému fenoménu. A opravdu ráno jsem se v hotelu vedle jedné probudil. Takže to nebyly ty pravé a zanícené feministky. O vás nepochybuju, o vaší mravnosti a velikosti. Vy to myslíte vážně. Čili chcete říct, že muži jsou... Řekněte, co jsou muži. Ježišmarja. A vy jste dokonce pobožná. Vy se dovoláte Boha. Tak já vám to řeknu, ty vaše feministky v té Anglii, tak ty určitě, když se dívali na vaše fotografie, tak si říkali, že děláte z ženského těla zboží, nebo já nevím, jak bych to řekla, ale zřejmě to nepochopili. My tady v Čechách, my feministky v Čechách, tím, že máme ten český smysl pro humor, tak my se na to díváme přece jenom jinak. Ale vidím, že vy v tom máte velký zmatek, protože vy jste, vy sice jako těm, že nám děláte různý úsluhy a jste k ním galantní a líbáte jim ruce, ale to je takový to vnější, ale my potřebujeme skutky. My chceme něco, co je zatím, aby muži skutečně se k nám začali chovat jako k rovnoprávným bytostem. A to z toho důvodu, že my jsme přece lepší, než ano, tak to nejste rovnoprávné. Tím pádem, jako my jsme nesvéprávní, ale jsme lepší. A teďka ten rozpor. Jo, a ono se toho nedá za těch, když pár tisíciletí tady panoval patriarcha, tam už byl hlava rodiny, tak ono se to nedá hned tak za nějaký to stoletíčko vrátit zpátky. Ale co této společnosti chybí jednoznačně, je ženský vliv ve veřejných věcech a v politice, že? Protože to je jako, ta politika je absolutně obsazená muži, to víme, že jo. Ve vládě jsou dvě ženy, teďka jedna možná odejde, v parlamentu jich je nějakých 10-12% a to je naprosto nezdravý stav společnosti. Ta společnost je vlastně na jedno oko slepá, protože ženský pohled je jiný a mužský pohled je jiný. A když koukáme v tom parlamentu a v té vládě jenom tím jedním okem, tak jsme vlastně jako napůl slepí, že? My potřebujeme ten ženský vliv, ale to by nás museli ti pánové, ti v těch kravatách, v tom parlamentu a v té vládě tam pustit taky, že jo? Dobrá, a chcete jít do politiky? Jste ochotná jít do politiky? Samozřejmě, že ne, ale já jsem dokumentaristka. Tak... A rozumíte, ale já se angažuju taky, ale já se angažuju tím, co dělám. A když teda umím dělat filmy, tak budu dělat filmy. A co se týče té politiky, to, že pořád pláčeme, že tam je málo žen, tak to je taky, protože ta politika je nastavená jako taková hodně agresivní, brutální disciplína. A ženy na to ještě nejsou vychovány, aby tam šly boxovat, že jo? Tam jako se ženě nemůže dařit v těle těch... No ne. Dámo, pokud vím, jste prohlásila, že jestli k vám budu zlej, že mi dáte pár facek. No, v té chvíli jsem si přál, ano, ano, v té chvíli jsem si přál být masochistou a být na vás hodně zlý a že bych byl hodně byt. Že bych no tak buďte stěnal... hodně zlej a já vám to vrátím, ale... Ne, ale to je bezvadný. A dala jste někdy poliček muži? Dala, ale jenom jednou v životě. Škoda rány, která vedle padne. Strefila jste se? Strefila. A přijal to? No přijel, chlap to musí přijmout, že jo. Chlap, když ho začne ženská bít nebo fackovat, tak má takhle stát a jenom držet. Teď ještě prosím mi řekněte o ženském přátelství. Já totiž slyšel před lety, že nějaký chlapík, už jsem zapomněl jeho jméno, znal dvě ženy, které byly přítelkyně. Ale pak se ukázalo, že si to vymyslel.
Existuje Bože, něco jako pohnul. Ženské přátelství, ženské jsou sokyně. Samozřejmě, nejsou sokyně. Víte, když ženy byly sokyně, když museli bojovat o muže, jako v tom harému, že aby ho teda získali, protože ženy se vždycky museli vlastně uskutečňovat přes muže. A to už dneska nemusí. My můžeme jít sami za sebe, my můžeme tvořit, my můžeme pracovat, my se můžeme rozhodovat, my jsme svobodní, my vyděláváme peníze, my už nepotřebujeme o vás samečky bojovat. Takže to už není dávno pravda. A pokud není ve společnosti solidarita žen, tak kam se dostaneme? Jako když ženy jsou úžasní, obětaví, no, pomocnice, souhlasím, pomáhají taky si. Taky dovedou vyškrábat oči. Ale komu? Vám asi ne. No. Taky se mi to stalo, ale no. Proto nosím brýle, abych si ty oči chránil, no. To jsou ochranné brýle. Já vůbec neznám žádnou rivalitu mezi ženama. Já mám několik přítelkyň, jako úžasný, já opravdu jako můžu od nich a na absolutně jim důvěřuji. Jak můžete důvěřovat ženský, proboha, je proradná. Ale to jste ale zaspal dobu, to už dávno není pravda. Teď jsem vám to vysvětlila, že už my nebojujeme o samečka, už nejsme v harému, už to nepotřebujeme. Tak proč bychom měli být proradní? My si musíme pomáhat. Musíme si pomáhat my ženy, že jo? Někde jsem četl váš názor, že nejlepší muž je feminista. No ano. A já jsem opravdu jednoho takového potkal, myslím, že jsem měl Podrážka, znáte to jméno? Vodrážka. Vodrážka, promiňte, tak omlouvám se. Mirek Vodrážka to je nejlepší feminista v českých zemích. To je opravdu úžasný. No vidíte, já jsem ho měl v nějakém pořadu, už si to nepamatuju, je to 100 let a... On je feminista v tom smyslu, že miluje tu lepší polovinu lidstva, to je ženské. No vy taky milujete, ale on pro ně něco dělá, že jo? A miluje tu méně cenou polovinu? Řekněte mi to, já jsem se ho neptal. Já nevím, koho miluje, on prostě pochopil velmi brzo, že ta společnost, která je takovým způsobem rozdělená na ty první a na ty druhý, na ty podřadní a na ty lepší, že za prvé to není správný a za druhý to není pravda, protože my jsme kvalitní bytosti, že jo? Ale o tom nikdo nepochybuje. A to, že se to stalo v tom patriarchátu, tak Mirek byl jeden z prvních, který začal se proti tomu vyjadřovat, psal a tak dále. Takže to je úžasný, když je to muž, který to pochopil, že je tady diskriminace a že to není dobrý, ale to není dobrý nejenom pro nás ženy, to není dobrý ani pro vás muže, to není dobrý. Dobrý je, když je demokracie a rovnost a svoboda ještě další a volnost. 50 let, no já nevím, no, vy ne, to ještě no, zažijete. Dobře, ale už se to lepší jo, se to. To rád slyším. To rád slyším, ovšem pořád jste mi neodpověděla, jestli on má rád chlapce nebo dívky. On je ženatý a miluje svou ženu. A je to muž? A je to muž. No ne, ta žena je muž. Ne, ten... Ale to podívejte se. Ten Mirek je krásnej, vysoký, úžasný chlap. Chytrej. A je ženatý, má ženu. To jsem taky zažil, úplná katastrofa, no. Moje manželství... Počkat, a vy jste byla taky vdaná? Já jsem byla vdaná dvakrát. A vy kolikrát? Větší bere, třikrát. Miláčko, tak já ještě mám možná před sebou, to ještě no, pochopitelně, vás mohl... pochopitelně. Jestli vy se neoženíte se ještě? Já mám dům, že ano. No správně. Já bych to rád zkusil, člověk má být trochu masochistou. Udělejte to. Proto jsem... Buďte masochistou, no jenže ono už to. Je to teď drahý, mě to stalo tenkrát 5 korun a 60 halířů na tramvaj, že jo, kterou jsem tam dojel. Není to drahý. Je to zadarmo. Ne, vy jste někde na obecním úřadě, ne, žádný kolek neplatíte snad, ne, že je to zadarmo. Ne, zaspala jste dobu, vy ještě žijete v patriarchátu. Ne, je to velmi drahý. Tak já už jsem se dlouho nevdávala, tak jenom já nevím. Jenom účast na porodním sále, kam se chystám co chvíli, nebojte se, vás teď neopustím, tak ta už je 700 korun. No to... Ne, vy se děláte legraci. 700 bičů za přestřížení pupeční šňůry. Počkejte, vy se, abyste mohl být přítomen porodu své ženy, musíte zaplatit... Jakékoliv ženy. To je jedno, musíte zaplatit 700 korun, jo? Ano. No vy se děláte legraci. Ne, no, ale já bych si dělal legraci, ale jsem... To je nehumání. Pak nějaký muži, kteří budou chtít ušetřit, tam nepůjdou. A to je přece tak úžasný. Bejdu toho porodu. To já si
odtrhnu od úst. Jo, vy si odtrhnete od úst, ale to přece má být nejenom dobře, to má být přece podporovaný. Těm mužům by těch 700 korun za to měli ještě dát. Že navrhněte to v parlamentu, protože už mám jenom 14 dní, tak aby to ještě uzákonili. Podívejte, Olinko, nádherně se s váma mluví. Mohu říct, že jsem dvakrát vás měl na posteli, jo? Což je Dvakrát? No jednou to bylo na tom sofa. A teď znovu tohle považujete to za lůžko. No tak já jsem si tady ale nelehla. No a to nic, já si vás tak představuju. Ne. Nic, podívejte, řeknu vám pravdu, jediný den bez ženských bych, nemyslím jenom milovat, ale jediný den bez jejich existence, bez vzpomínky na ně, bez jejich blízkosti, bez jejich vůně bych nepřežil. Jeden jediný den. Určitě a jestli tohle není vyznání celému ženskému pokolení, pak nevím. Vy tomu říkáte vyznání. To je vyznání, to kredo. To je mé kredo. Já tomu říkám závislost. Vy jste na ženách závislí. Absolutně všem. Půjdeme, Miláčku. Bylo to božský. Jsem dojat. No, já, která kamera jede? Vidím tě. Dáma byla skvělá, překvapivě skvělá na to, že nepochybuji o tom, že nelže, je velmi pravdomluvná a že má podobně jako já nějakou angínu nebo nějakou slabou chřipku. Ale nebojte se, nebudu příliš prskat, a když tak roztáhněte deštníky, že bych vás tady infikoval. To se mi velmi zamlouvalo, to byla plodná debata a je pravda, že jsem toho pana feministu Vodrášku podezříval, že patří k tím 4%. Vidíte, jak se člověk mýlí, jo? Ale u mě je to omluvitelné věkem. A nyní poprosím, neboť dneska tady budou výhradně ty příslušnice lepší poloviny lidstva, poprosím dámu rovněž půvabnou, štíhlou, světaznalou, a bude to, protože tuším byla už vdaná, tak ji musím označit jako paní, ale pro mě je to dívka. Bude to velmi mladá a krásná dáma, Eva Frýlingová. A prosím ji na scénu. Věřím ve všechny ty dny, kdy s tebou stávám. Věřím znova a zas, i když všechno kolem nás uvadá. Obdivují sousedy, obnažují záhady hudebních kouzel. Sfanatizovaní bez vědy, věci, o kterých vyprávíš tak skromně, nemůžou být zlé ani pro mě, nemůžou být zlé. Věřím, že máš strach, když umění mizí v prach ve jménu módy. Věřím však, že čas uzdraví ty z nás, co nevidí. Věřím Magnolii, kapelovou mánii, Lars von Trier. Věřím, že jsou ti, co pochopí ty věci, o kterých vyprávíš tak skromně. Nemůžou být zlé ani pro mě, nemůžou být zlé. O kterých vyprávíš tak skromně, nemůžou být zlé ani pro mě,
věřím ve tvé sny, věřím ve všechny ty dny, kdy s tebou stávám. Věřím, že mě znáš, když se ráno usmíváš. Věřím v videohry a v krabičky cigaret, které máš rád. A s tím si v životě vystačí. Věci, o kterých vyprávíš tak skromně, nemůžou být zlé ani pro mě. Nemůžou být zlé. Kterých vyprávíš tak skromně, nemůžou být zlé ani pro mě, nemůžou být zlé. Pojďte, uděláte ačí. Bylo to okouzlující. Rád bych byl okouzlující, no, to bude těžko. Víte, krasavice, že máme něco společného? Ano, mluvíte i česky? Ano. Výborně, já taky se o to pokouším. Kdysi jedna moje přítelkyně dělala autoškolu a měla společného učitele jako vás. Učila jste se řídit auto? Ano, ano, jistě, ano, já vím, ve stejné ulici, kde byl. A on mě chytal a říkal mi, úžasně slavná holka u mě jezdí, to si nejde představit, a frýlingová, já jsem úplně na větvi, ne jako sexuálně, ale jako, že s tak slavným člověkem se nikdy nesetkal. A co říkal vám? No mě říkal to samý o vás. Ale furt, ale to, víte, to bylo jak nějaká obsese. On o tom mluvil tak moc, že jsem ani nemohla řídit, ne, už, protože jsme vždycky jeli kolem a tady bydlí Saudek a pan Saudek. A naučil vás dobře řídit? No ano. A co řídíte, smím se zeptat? No zatím jenom takovýho malýho. Já mu říkám Bobeš a malý Bobeš. Takový malinký autíčko. Velký dívky musí mít malý auta. Já bych potřeboval něco obrovského. Já jsem drobná dívka jenom. A žil jste nějaký čas, vzdor tomu, že jste velice mladička, Paříži. Ano. Já jsem za trest měl taky to potěšení v 90. letech a můj názor je, že Paříž je taková malá vesnička plná nenávistných intelektuálů vesměs invertitů. Znáte ten výraz? Ne, osvěžte. Invertita to je změněný vztah orientace. Aha, jo takhle, vy jste jo. To takhle jako zaslušnil, ten název. Vy jste v modelingu a v módě. No, ano. Jo? Ano. A zpívala jste taky? Později, v 16 letech jsem tam začala dělat hudbu, protože mi ten modeling nepřišel úplně jako blízký. Neměla jsem tam to srdíčko, takže jsem toužila po hudbě a začala jsem zpívat v 16 letech tam v Paříži. To slovo Paříž vzniklo tak, že kdysi François Rabelais s mistrem Vionem byli někde pít a pak smočili někde na náměstí Kliši a on mu říkal, ty močíš, jako když paříš. No a od té doby se tomu říká Paříž. To jste nevěděla. To ne. Konečně jsem vám rozšířil obzory. Jo, děkuji. No, a děkuji za nádhernou písničku. Ještě mi řekněte, sama komponujete nebo zpíváte převzaté věci? Ne, převzaté věci ne. Čili děláte sama? Skládám, ale i požádám ostatní lidi, když už potřebuji něco víc, nebo se mi líbí nějaký skladatel, tak ho poprosím. A hudbu moc neskládám, spíš texty si píšu. Já totiž na rozdíl od našich, a neříkám to vychloubačně, od mých spoluobčanů, když jsem jako přiletěl do té Paříže, tak jsem tam měl šoféra a ne komorníka, pána, který se o mě staral, který mě vodil na ten Moulin Rouge a tam v první řadě jsme viděli porno show, což mě nudilo, že jo. Protože už jsem to viděl naživo ve vlasti před 40 nebo 50 lety. A takže já jsem tam byl přijat s poctami, dostal jsem od Širaka vyznamenání. Tak pěkně se k vám chovali. Chovali se ke mně nádherně. No, tak vidíte.
Chovali se ke mně nádherně a pak to přešlo, pač poznali, že jsem podvodník. A přestali se o mě zajímat, ale to vyznamenání pořád ještě mám a jsem zván každoročně na francouzskou ambasádu, ale je mi stydno, pač neumím po francouzsku. Hmm. Je velmi těžké se to naučit, hlavně ve vysokém věku. A tak to nechám vám a mladým a věřím, že na tu vaši kostnatou postavičku nakonec ten řád vám taky připnou. Chtěl bych být u toho. Není vyloučeno. Nevím. Není vyloučeno. A já měl tu výhodu, že jsem byl první, který to dostal. Po mně to dostal Vence Havel a mnozí jiní, ale já jsem toto vyznamenání dostal první a jednou v rozhlase byla taková soutěž. Vy to umíte vyslovit, je to rytíř umění a literatury. Chevalier de arts. De arts de literatury. Great. Jo. Great. No já neumím francouzsky. A ještě se tím chlubím, jo. Znouzecnost. A jednou byla v rozhlase taková soutěž, co to znamená tohleto vyznamenání. A já to věděl, ale neměl jsem telefon. A nikdo to neuhod. Ta cena propadla. Chápete? Mohl jsem dostat knížku. Nebo hrneček s logem. Jasně, to zamrzí. No, mrzí mě to dodnes. Řekněte mi ještě, jaké je být mladá? Jak je to pocit? Ale to je zvláštní, protože moje kamarádka pořád čte takový ty časopisy ženský a jednou za mnou tuhle přišla a říkala, ty ještě nemáš dítě, víš, že už jsi stará rodička? A pořád mě jako straší s tím, že už jsem stará. A já si furt říkám, 26 let, to ještě jde. A furt jsem si říkala, aha, tak teď se jako něco děje. A přijdu sem a vy mi říkáte, jak jsem mladá, ani nevíte, jak mi krásně. Tak si říkám, tak je to úplně pořád. Jste velmi mladá a já mám dojem, že s dítětem byste měla, jako moje bývalá přítelkyně, začít v 35, ale pak ráz na ráz. Jo, jedno za druhým, dokud vás příroda nezastaví. Ale jinak vás si upozornit, a to už asi nebudu moc kontrolovat, život začíná v 75. Tak to je krásný. Vy jste byla vdaná? Ano. Nejste už? Ne. Čili vám patří vám oslovení madam? No. Ne, mademoiselle, to je škoda. Ale aspoň se spokojte tím, že vypadáte jak mademoiselle a že jste mazel. Je. Jo? A moc krát vám děkuji. Moc vám děkuju. Konečně něco francouzského. To je francouzský. Dneska je můj šťastný den, protože obě ty dámy byly neobyčejně rozkošné, zábavné a vstřícné. Teď bohužel přestává sranda, začíná legrace. První tady byla půvabná feministka, druhá rozkošná zpěvačka a modelka. A jako třetí předvedu typickou ženu z lidu, nebo lépe řečeno ženu z domácnosti. Pozvu tedy na toto jeviště, to je s nějakým nahým chlapem, odporným a jedním oblečeným, ještě odpornějším. Pozvu sem tedy ženu z domácnosti a bude to paní Marie Havlenová. Její příběh, rád bych tvrdil, že je to příběh naprosto obecný, běžný a nudný a stereotypní jako životy nás všech, včetně mě, ale její příběh je něčím, co bych nazval návrat z pekla a záchrana tonoucího. V kolik si začala poprvé
vpichovat heroin? V kolika letech? Pozor, máš tam mikrofon. Tak heroin, no, když jsem do Čech přišel, což byl asi tak rok 94 až 95. A jak dlouho? No, dokud mě nezavřeli. Dobrá. Takže tři roky. Vezmeme to postupně. Jsi toho názoru, protože dáma teď studuje sociologii na vysoké škole a já věřím, že se do jisté míry změnila. A já bych potřeboval teď vědět, neboť jsem si nikdy o tom nemluvil, mimochodem je to moje jedna z mých dcerušek, z těch povedenějších. Jak to začíná? Je pravda, že dealer nabídne jenom tomu, kdo kouří? Kuřákovi. Dealer se často snaží nabídnout třeba i policistovi, který se ho snaží nahrát. Takže tam, myslím, že ten dealer hlavně chce prodat. A dealer většinou není závislý na tom narkotiku, nebo je? Z toho, co já jsem poznala, tak dealer je vždycky závislý. Já si myslím na jednu stranu, že dealer je vlastně větší chudák, než ten, co se od něj kupuje. Ale ten dealer, miláčku, prodává smrt. No jo, ale on tou smrtí žije. On je mezi dvěma mlýnskými kameny. Olelec. Na jedné straně je mafie a na druhé straně je vlastně ten, kdo mu pomáhá přežít. Dobrá, a jak budeme pozvolna postupovat k tomu zlomu, který tě z toho snad navždy, snad na dlouhý a dlouhý čas dostal? Proč tedy neodejde? Proč se nepokusí odejít na venkov, ukrýt se někde a mafie ho nedostihne? Tak Jeníčku, závislost je těžká věc. Já jsem slyšela, že ze stovky lidí se zachrání dva, ze stovky lidí, kteří jsou závislí na heroinu. A možná, že ten člověk nemá sílu. Jednou, když jsem tě viděl velmi zbědovanou, tak jsem tě, a obával jsem se o tvůj život, vlastně jsem tě už odepsal, pač jsem věřil, že se předávkuješ a zemřeš, tak jsem ti říkal, tak toho nech. A ty jsi mi odpověděla zvláštním způsobem. Ty nevíš, co to je. Pamatuješ si ten moment? Ne. Pamatuju. Dobrá. Pamatuju. A tak se nebyla tak světá zase. Jestli si to pamatuješ. Já jsem měla u tebe takový světlý chvilky. Jo, já ochlazuju nadšence, to je jasné. A já jsem si uvědomil, že opravdu já nevím, co to je a nechci to vědět. V každém případě to, že jsi došla k určitému místu a tam byl cesta zpátky a vrátila jsi se, považuji za největší a nejlepší věc v mém životě. To ti mohu říct teď, ať tě to těší nebo netěší. Je to něco, na co jsem nevěřil, můj nejtajnější sen, protože já už jsem kdesi prohlásil, že od naší mládeže nebudu požadovat nic jiného. Mohou se občas opít, mohou chodit za školu, ale tím to taky začíná. Ale jenom nechci, aby brali drogy, protože my na ty drogy nejsme zvyklí. My jsme zvyklí na alkohol po stovky let. Ty přece neodmítneš skleničku občas. Občas ne. No, já občas denně, no ale to ne, ale neodvážil bych se sem, že jo, přijít opilý nebo tady dělat nějaké scény a chodit si po rukou. Jak se stalo, že jsi vlastně nuceně, chceš-li o tom mluvit samozřejmě, musela se léčit? Já bych ještě, jestli to nebude vadit, tak protože ne, oni to vystříhnou, nebo že, no tak to v tom případě budu mluvit, že hodně diváků neví přesně, čeho se chytit. Já jsem začala brát drogy asi v roce 93. Vlastně hned po smrti mojí maminky, potom jsem pokračovala a v roce 98, aby se to dobře počítalo, tak 1.1. mě zavřeli do basy a zůstala jsem tam až do roku 2001. A potom jsem vyšla ven a rozhodla jsem se, že už to tak nebude, že bych se moc přála, abych to vydržela aspoň jeden rok. Já jsem měla takový skromný přání. Já jsem říkala, vydrž rok a uvidíš. Jo, neříkala jsem si, musíš vydržet celý život, protože to byla prosba, jako kterou jsem se bála vyslovit. Ale
Do toho roka jsem měla to štěstí, že jsem otěhotněla, pak jsem se vdala, začala jsem studovat, usmířila jsem se s mým otcem, což asi byl ten poslední stupínek. Ne, počkat, to byl předposlední stupínek. To byl předposlední stupínek, protože... A mně to jedno, jestli budu vypadat směšně, ale to největší, co jsem našla, byla víra. Jaké jsou ty abstinenční příznaky? Fuj. No dobrá, to je popis. Tady... Tak já nechci tady tak detailně, no je to hrozný. Je to... Bolest fyzická? No jako člověk neovládá úplně svoje tělo. Já myslím, že ze začátku jsem nespala celý měsíc, což už sám ten měsíc bez spánku člověka uvede do špatného psychického stavu a do toho vlastně ještě různý ty jako fyzické potíže, pocení. A to ještě si nesměla pracovat nebo si pracovala? Ne, já jsem strávila rok ve vyšetřovací vazbě a tam se pracovat nesmí. Nebo... No to vím, to něco o tom vím. To už je denní chleba pro tebe. Něco tepláčky, vím, co to jít do tepláčku. Jo? Dobrá, čili protože jsi si odsloužila celé 3,5 roku, tak vděčíš této boží prozřetelnosti nebo této boží vůli za to, že jsi si odvykla? Já si myslím, že Bůh stojí jakoby v pozadí těch věcí, nebo nad těmi věcmi. A ten svět se točí, to znamená, že ty lidi dělají to, co je napsáno ve scénáři. Jako my tady třeba nemáme scénář, tak potom v tom životě lidi udělají to a jdou na to místo, kam oni jsou posláni, aniž by to věděli. Tak ty jsi nešel za mnou třeba. Já jsem nešel úmyslně, protože mě upozornil přítel, lékař, že ano, že zvenčí si to ty, ale že vevnitř, pokud si bereš ten heroin, to je injekcí, ano, tak, že to je úplně jiná bytost uvnitř, že ano, zvenčí si to ty, ale vevnitř je někdo úplně jiný. A vím taky, že si neváhala mě žádat o velké sumy peněz, které jsem, protože narkomani lžou, to víš, které jsem měl za to, že to opravdu to je potřeba, že potřebuješ stán nebo zimní bundu za 6 000 korun nebo něco podobného, tak jsem to dával. A pak jsem pochopil, že jsem sloužil zlu a že jsem vlastně tebe i lidi kolem tebe zásoboval drogou. Je to tak? Tak jsem se rozhodl nejít. Tak on ten narkoman si tu drogu, nebo v tu chvíli já si ji musí stejně pořídit ten den, takže možná, když jsem mi dal peníze, tak bylo méně trestné činnosti. To je mi pěkné zjištění, no. Tak jsem... Jestli tě můžu potěšit. Ochoten ti dávat peníze na domácnost, ale jak tam uvidí nějaký bílý prášek, třeba mouku nebo cukr, pudr, tak bude zlé. Hledám k tobě cestu. Nebudu si sobecky přát ve jménu lásky, aby ty si hledala cestu ke mně. Já jsem rád, že tě mám. Jsi teď to nejlepší, co je na blízku. A použiju překrásné verše, které jako by se mi hodily teď. Má úponka visí každá tobě na životu. Každým otřesem jsem otřesen. S tebou dýchám, s tebou žiji, s tebou zajedno jsem. A tvé žití, živoření či smrt, jen život můj, mé soužení či pád by znamenal. Věřím-li v tebe silnou věrou a věřím-li v sebe, čeho měl bych se bát. A teď, Miláčku, jdi, zavolej to, co jsi získala mezi tím, co jsi se vrátila z věznice. Chlapci, zahrajte nám k tomu něco tklivého.